žádnej cement nejedu. To si vyříct, Emile. No tak kdo je tady šéf, on nebo ty, Hergot? Mám stejně rád cesty i křižovatky, mě musí řád i raní jinovatky, ze všech řádů mám jediný, jen jízdní řád. Když ráno v pět krajina mlhou stůne, můj vlastní svět zná ještě jiné vůně, prázdný nákladák po cestách mne nejezdí. Horem, pádem, deštěm a potom blátem, horem, pádem hledáme ten svůj cíl. Horem, pádem, čas mi se platí zlatem, ten můj díl nikdo nekoupil. Pár otázek a málo odpovědí, pár zatáček a jedeš po náledí. Život kolikrát je tenčí než provázek. Horem, pádem, deštěm a potom blátem, horem, pádem hledáme ten svůj cíl. Horem, pádem čas prý se platí zlatem, ten můj díl nikdo nekoupil. Jeden dále od překlad jen to hvízne, nastoupil sis a tak se vezeš dál. Narodil se s tím, zaplatil si jízdne, nejdražší, co svět se ten sám. No. Co to? Jak co? Je to kousek, to vydrží, ne? No a tak jsem jel. Thank you.
Jaká byla cesta? Dobrá. Pěkný auták, co? Nádherný. S tím se bude jezdit jedna radost, co? Počkejte! Dostanu se tudy do Loučenice? Do Loučenice? Ukažte. Do Loučenice. No ano, tady doleva, ale pozor, je tam mostek. Jo. Je dost úzký pro vás. Dík. Děvu. We'll be right back.
ve 4. Jedu až do Blatnice, pro kyslík. Uvidíme se? Přijď sem, jo? A co máš rád? Fazolovou polívku. Pošli mi telegram,